Pojištění schopnosti splácet kryje primárně dlouhodobou pracovní neschopnost, ztrátu zaměstnání, ošetřování člena rodiny, ale i například invaliditu druhého či třetího stupně a pochopitelně také úmrtí. My tomu pojištění říkáme bankopojištění a naše pojištění se sjednává, nebo celkově toto pojištění, ať už od naší pojišťovny nebo jiných konkurenčních společností, se nabízí prostřednictvím bankovních domů primárně v České republice. To obvykle souvisí s tím, že klient si přijde zažádat třeba o úvěr, případně hypotéku, a tohle pojištění je mu možné prodat právě s tímto produktem. My pokud se podíváme, tak dneska, když třeba prodáváme úvěry online, tak vidíme, že si pojištění zvolí 4 z 10 lidí. Pokud to úvěrování má být skutečně zdravé a ten klient má mít jako jistotu, že se mu nic nestane v případě nenadálé události, tak by bylo fajn to pojištění u té půjčky mít. Hypotéka si vezmeme, že je tady s vámi jako velmi dlouhou dobu, až na 30 let, a tam se velmi těžko odhaduje, co všechno vás v tom životě může potkat, takže určitě doporučujeme vlastně k té zdravé hypotéce mít i pojištění schopnosti splácet. Je to prostě součástí výbavy toho produktu a my se na to díváme jako, že to je nedílná součást toho, co nabízíme. Nejsou to dva oddělené produkty, ale to pojištění je vlastně opravdu ten pojistný polštář uvnitř toho produktu jako takového. A je velmi vidět, že tam pořád hraje obrovskou roli finanční gramotnost těch našich zákazníků, že tak, jak říkala Veronika, zatímco v onlineu je to v podstatě, jsou to 4 z 10 klientů, tak u produktů, které prodáváme na pobočce, kde ten náš poradce tomu klientu vysvětlí ty výhody, tak je to naopak z 8 až 8 z 10, mezi 7 až 8 z 10. Absolutně nejčastější situací je dlouhodobá pracovní neschopnost. Když to vezmu, tak drtivou většinu těch pojistných událostí, které řešíme v rámci pojišťovny, tak se týká právě těch dlouhodobých onemocnění. To znamená, jsou to onemocnění další než měsíc. Jenom za loňský rok jsme řešili asi 23 tisíc pojistných událostí z titulu té dlouhodobé pracovní neschopnosti, což je obrovské číslo. A zákazníkům jsme vyplatili přes 420 milionů korun jenom v tomto riziku. Taková úplně první zásadní věc je spočítat si, na kolik dosáhnu. To je jednoduchá kalkulačka, kde zadáte svůj příjem a vlastně podle toho vám vypočte ta kalkulačka nějakou maximální možnost. Tak tam já doporučuji začít, protože ono vám to ukáže i nějaký směr, jakou nemovitost si vlastně můžete dovolit. Bohužel prostě realita je taková v české společnosti, že dneska 1/5 těch domácností nemá rezervu na následující 2 měsíce. 2000 korun jedna věc, když máte hypotéku, platíte dneska 15-20 tisíc úplně standardně, to jsou obrovské peníze. Dokud vyděláváte, tak vlastně to všechno funguje. Jakmile ten příjem vypadne, tak zjistíte, o jak velkou částku se jedná. Pokud strávíte na nezaměstnanosti déle než 30 dní, tak vstupuje naše ochrana a začínáme hradit ty pravidelné závazky za klienta. Zpravidla posíláme na běžný účet zákazníka, který následně hradí svoji splátku z toho našeho příspěvku. To je jakoby vlastně ten klíč toho pojištění schopnosti splácet. Přijde nenadálá situace a o splátky já mám jako se o mě postará ta pojišťovna, nemusím to řešit.